A já jsem Maki a vítám se další Roblox s Vendou. Čus, rád bych zabával, nejde to. Čus, no udělali jsme taky takhle. A po dlouhý době, tady máme fakt po hodně dlouhý době, 2-3 měsíce nazpátek jsme zkoušeli jednu minihru Blocked Up na Robloxu, která vlastně nevypadá jako Roblox. A nám se to strašně líbilo a samozřejmě vím, nebo pamatuju si, že jsem se vás ptala, jakou barvu si mám pořídit, jako by skinu, chápeme se. Tak jsem si tam vybrala teda světle modrou, Venda říká, že to je šedivý, mně to teda přijde světle modrý, ale OK. já mi to tak přijde fakt jako totiž šedivý, jenom tady koukám, jaký za 100 Robuxů jsou tady lepší, jiný, takový jako hezčí, když to tak blbě řeknu. Já mám krásnou světle modrou, jo? Jo, takže dobře, kdybyste chtěli, tak si můžete koupit i jiný skiny. Jo, jako třeba já jsem si koupil tady tohohle Galactuse, nebo co to je. Přesně tak. Vlastně ani si už nepamatuju, co jsme minule dělali, ale byla to vlastně první kapitola. Dneska bychom si měli zahrát druhou kapitolu, jenom ji musíme dřív teda najít, jakoby. Jo, já si to trošku pamatuju, nějaký ten vědec nás unesl a vlastně on nás přeměnil na takovýhle kostky. No, a vlastně to je všechno, co nějak jako bylo, protože pak jsme nějak od něj utekli, že jo? Jo, možná, tak matně si jako vzpomenu na to. Jinak my jsme, ani nevím teďka, jestli jsme hráli easy nebo normál, ale řekla bych, že asi normál? Já teda koukám v easy kapitola číslo 1, což je trošku jako divný. A teďko, když teda zajdeme teda do normálu, mi ne, neříkej, že tady. Kde? V normálu? Techno City, ano, v normálu je Techno dobrý. City. Já jsem se bál, tyjo, že v tom easy to tam nebylo, že jo? Fakt, že jsi to pořídil. No, hezkej ne. Protože, víš co, aspoň teďko sedím s tím tématem té kapitoly. Techno City, tak vypadám jak nějaký technotýpek. Jo. Tak jdeme my to. My se rovnou do toho vrneme, sice budeme tady asi ve dvou, ale nám to vůbec nevadí, my jsme si, že s Vendou tady na sebe prostě krásně zvykli. Ano. Že prostě. Jo. Já, spadl jsme tu. Ale náš úsměv to potvrdí, no. Je škoda, že tu minihru moc lidí nehraje, v tuto chvíli to hraje jenom 65 lidí. Tak to je chyba, protože, ne že chyba, ale je to škoda, ale chápu, že asi jako po tak dlouhý době se zase k tomu vrátit, že jo. Ne, že ne, no a dneska je dobrý čas, je půl druhý, krásně, vy teďka končíte asi ze školy. Jo, jenko došlo vlastně to, že já jsem si myslel, že dneska vlastně co to točíme, tak je neděle, tak já pět, cože, co tady jsem plete školu? Víš, a jo. Ono je dneska neděle, ale jinak je půl druhý a jinak vy byste šli ze školy, kdyby byl den, teda klasický. Dobře, máme tady teda toho Krypta, to je ten modrej, krypta, ten týpek. Krypta, aha, a vedle mě stojí kdo? Jo, to bude asi ten Krypto. Jaký star! A on se právě ptal, co to máš za kámoši, a jako představoval jako nás, že jo, v podstatě, jo. Takhle, jinak, jo, tady jsou vlastně, vidíte tady ten, jakoby, plakát, jakže tam někdo se ztratil, vlastně to jsou ty týpci, kteří jsou takhle přeměnění na tyhle ty kostky, jako my, a my jsme z toho úplně jak vyfetlí, trošku mi přijde, kdyby jsme na něčem ujížděli, že se furt smějeme, a on takový ten výraz. Chápeme se. Nicméně, on teďko tady vysvětluje, že prej máme 5 minut na to, odsud zmizet, než přiletí raketa. A teď najednou naše postavička, jako jaká raketa? No, já jsem ti to vlastně neřekl, ten Krypto říkal, že no, jak to říct, za chvilku přiletí raketa, protože, jak to říct, nějaký stát prej řekl, že chce vybombardovat celý kompletně tohleto město, takže to bude zajímavý. A kamže máme jít? Nahoře to fakt máme! 19 minut máme na tohoto, aby jsme to dodělali! No to se v prděli, jak jako, že to... Otevřeš tam, mám se s tebou pokecat. You need to double jump over this fence. Jo, no double jumpem. Dobrý, tak jdeme. Utíkáme. Když nemůžu běhat, můžem se plazit a tady to momentálně nejde. Checkpointy jsou teda tohleto, okej. Okay. A můžeme tady sbírat i teda ty coiny, který vlastně my pak potřebujeme. Zároveň... Oh, on potřebuje nějaký klíč. Jo, takže takhle, on to teda v podstatě... Ježmar, tady něco jde z kanálu, vykukuje, pojď se pát. Jo, viděla jsem tam ty oči. Dobrý, fuj. Co ti to tam sebralo? Sebral mě ten týpek, takže dobře. Bere mě pod druhý. Na silnici. Jo, vidím to, ale jako co to je za týpka, že ti tam takhle může tím no, bagrem sebrat? Jo, takhle, to já jsem právě nevěděl vůbec. To je ten doktor, na mě to úplně jako, fakt jsem se jako lekla, že kdo tam vyjel. Jo, teďka jste tam mohli vidět ty oči. Prosím, já chci brát jenom ty coiny, který pak chci používat vlastně. Tady Beninka. Beninka? 10 coinů. 10 coinů, oh, jo, vlastně, my tady můžeme sbírat i ty, kde jich vidíš, jo, tamhle, čo, jo, tam.
Jinak teda no, koukám, tady nějaká karanténa. Jo, a samozřejmě nepřibližuj se k těm kanálům, nějaká ta stvůra z toho kanálu tě zabije. Jo, viděla jsem, jak tě to tam stáhlo. Já jsem právě byl zvědavej, co ta stvůra jako udělá a no, vidíš sama, že zabila tě. Ano. Jo, tady bacha, doktor nám už tady zase jde. Jinak my tady musíme najít něco, kde bude nějaký, řekněme ten klíč. Já si myslím, že jo, někde ho musíme najít, někde tady prostě tady musí možná být. Ne, tady potřebuješ taky klíč. Takže v podstatě oni to jakoby spojili jako zároveň jako obíčko s jako s Piggy v podstatě něco takovým tím stylem. No, asi jako jo, musíme se prostě někam dostat. Jo, tamhle třeba metro, tam taky potřebuje. Vážně! Dobrý, jsem ráda, že jsem se zastavila. Skvělý, ale nejlepší by bylo, kdyby oba dva jsme mohli vzít, nebo takhle, kdyby stačilo jeden, že vezme klíč a tomu druhému to taky odemkne, to by bylo nejlepší. Jo, to asi jo. Jinak tady je popelnice, můžu do ní skočit, protože je otevřená. Dobře, tak nemůžu. Škoda. Dobře, nemůžu, ale jsem teďka momentálně na konci. A žádný klíč nemáš, co? A nic tady není. No, tak to je celkem takový naprt, no. Já to tady teda taky ještě obcházím. Bych tam jako ráda někam šla, nebo obecně, že jo, někam prostě obecně jako do dveří, které jsou otevřený, nebo něco, abychom se teda někam teda posunuli a ono jako prd. Jo, my můžeme i fakt, že ikony jsou v těch budovách, co jsem si teďka všimla. Já jsem hele přeskočil tady třeba i ten, no má ten plot, jsem přeskočil tím double jumpem. Mhm. Já mi řekni, ale kde nějaká ta věc je, to je prostě úplně naprd tohle. Nevím. Co tady ty karanténní zóny, do těch nemůžem podle mě, ne? Ne, no, nějak jsem se tam jako nemohla dostat, nebo obecně, že bylo to zavřený, takže jako stejně ne. Jestli tady něco bude? Jo, tam jsme ještě nebyli, to je pravda. Nic, tady jenom prostě brána, kam nemůžeš, protože to tam hoří, protože tam je auto převalený, jakoby. Přijde, co mě napadla jedna věc, že já se půjdu zeptat těch, co jsou na začátku, jako co v podstatě bychom teda teďko měli jako dělat. Protože, okay. To bude asi nejlepší. Jako, já vím, že mi tam prostě mohla být možnost, že s nima můžeš pokecat, tak to schválně zkusím. Hele, tak jsem si pokecal, jaký teďko už tam tu odcházíme oba dva. Pokecal jsem si s tím doktorem, s tím stárem a on mi říkal, že prej viděl černý klíč na lavičce, takže musíme rychle jít zkontrolovat nějaký lavičky, jestli na nich právě... Ne! Ježíš Maria, když jsem se k tomu ani nepřiblížil. Druhá lavička, tady nic. Tady je lavička... A! Klíč! Již to fakt nebylo vidět. A jaký to je klíč vlastně? Černý. Jo, hele, počkej, kliknu na to. To je od toho hřiště a opravdu to vidět jako nebylo. Bylo to jako splíbalo to tam, takže chápu, že jsme si to ani nešměli. Ani to vlastně nemělo žádný partikly nebo takhle. Oh, dobrý, můžu to použít taky. Máš to taky? A ten checkpoint? Jo, super, mám. No a co tady? Tady máme jako zahrát fotbal, nebo jak to mám jako chápat? Musíme dát gol. Dáme gol. Prej nic. Není tady třeba taky na tý nějaký lavičce nebo tak? Jako nic na mě asi nenapadá. Jo, máš klíč? Já chtěl udělat gól, ještě tak nic. Hnědý klíč, takže musíme najít hnědý zámek. Chtěla jsem říct hnědý dveře, ale hnědý zámek je lepší. Kdyby byly hnědý dveře, tak bych si říkal, že jsou podělaný. Jo, to asi jo. Hnědý dveře, ty jsou tady v tom obchodě. Jo, takže tam bude na 100% třeba i nějaký kladivo nebo něco takový, jo? Možná, otevře se, ano. Otevři to, checkpoint, coin, který jsem nesebral. Hele, ještě tady máš, jestli máš ještě ty klíče, tak to otevře ještě tady z druhé strany. A i na druhé straně koukám. Tak otvírám. Jo, tady je klíče, dívej. Tak vendovem si teďka ty klíč. Další. Jo, já tady jen ještě otvírám tohleto, ještě tady dokonce jsem tady něco četl, ale to teda nic moc extra jako tam nebylo. Mhm. Počkej, kde je ten klíč, šedivej, sorry, jo, já už mám. Už ho máš? Tak. Je, takový to je blbý, že to dávají na věci, které strašně s tím splývají, takže to není vidět. No právě, Něco tady? Asi ne, tady prostě byl jenom coin. A na té druhé straně jsi byla? Ne, tam teďka jdu. Já si říkám, že tak jako toto. Coin. No, tak jako aspoň ten coin, že jo? Ale jeden, tam má být třeba pade, a ne jeden. Jinak ty máš šedivý klíč, viď? A to je teda od
tamhle toho, bacha, by tě tady nepřijelo, počkej, stůj. Ne, prostě on musel jít přesně sem. Když on tam tady chodí, proto ti to říkám, ne? Ale dobrý, já jsem měl, no, mám teda checkpoint v tom obchodě, tak je to dobrý. Tak tam mám ten klíč. Mám, už běžím hezky zase za tebou. Nemehlo. On je hrozně rychlej, kdo to měl sakra tušit. Tak. Tak snad koukám, kudy chodí, ne, ty vogo, nebo jezdí. Ne. Chápu, Vašek si to prostě štrádloval tam, tak tam třeba. A přesně tak. Takový to, že už tě tam jednou sebral, tak to jsi se jako nevšim. Ne. Hele, mám, ještě tady jsou záchodky, odemknul jsem je, jo, taky ještě divím. Jdem na záchody. Jo. Se tam, fuj, tak dobře. Berem tohle dřevo. Mám tohle, mám dřevo. Mám dřevo, který potřebujem tady na lávku. Aby jsme přišli vlastně kabely, aby nás to jako nezasáhlo. A coiny jsi sebrala? Ne. Jsem tam jsi jenom nějaký. Nechtěla si 10 coinů, jo? Hele, ani ne. Přijde mi, že tady v této dvojce, takže tam moc coinů není tolik. Není, no. A že takový to, už jsem si pořídila svůj skin, za který jsem spokojená a nepotřebuju asi další zatím. Je pravda, že já mám taky skin za 100 Robuxů, takže jsem taky spokojený. Teďka mě trošku zajímá, kam obecně půjdem. Jo, bacha, jako jo, jsou tady pak kanály, kde právě vykukuje ten týpek, jo. To není moc dobrý. No, je to tady celkem dost častý, já si tady vezmu teda koníček a je tady konečně i checkpoint. Aha, tady máme něco, jdeme hloubš tady. Ještě jdeme dolů, jo. Tady jsou radioaktivní barely s nějakou tekutinou. Takže nevím, co tady asi uskladňovali. Nejdřív jsem si myslela, že to je takový klasický metro, ono to taky vypadá. Nečekala bych, že tady teda něco bude fakt zajímavého. Checkpoint! Checkpoint, tudy můžem teda projít, ale jezdí tady vlak. Něco se ho celkem teď lekl. jezdí bože, tady tak vlak. Mám kladivo. Mám kladívko. A ještě si teda tamhle jdu pro... čestku. A jo, ty bys třeba ani nevšim, kdybys mi o ní neřekla. Jo, byla taková neviditelná. Tady mám i dokonce nějaký papírek. I found hidden room in this area, but now I can't find my way back. Počkej, tady je tajná lokace. Tady je někde. Tajná lokace? O co, že zase dostaneme z té lokace skin nějaký, jako to bylo předtím. A to jo, ale kde? No, on tam píše, že ale teď už nemůžu najít prostě... odsud jako vstup, to jak to mám chápat. Ne! Zajelo mě to. Jako taky mě napadlo vlíz do metra tam, ale tam bych se trošku bala, že mě to tam jako smele a jsem kaput. Zkouším ty sloupy, jestli tam náhodou něco nebude. Jo, já tady teďko chodím jako takhle sem kolem těch místností nebo těch stěn, no, jestli to třeba nějak nejde prolézt, ale jo, asi přesně. Ne. Ale že tam líst nebudu. Kašleme na to, jestli jste to našli, nebo najdete, tak hodně štěstí, když tak mi to můžete napsat do komentářů, pokud jste to našli a kde to bylo. Já se teda už tam nebudu podívat, ale zajímalo by mě, jestli jste na to přišli sami. Máme tady divnýho robota, který tudy chodí, tak půjdeme opatrně za ním. Ten robot je celkem docela takový děsivý teda, ne, že ne? Dělá takový zajímavý zvuky, to je pravda. No, kam půjdeš? Kdyby s motorovkou. Ok, tak no, tam si klidně běž, coin neberu, to bylo taky jako těsně za jeho zády. To bych asi neriskovala. Velká lokace, ty jo. V celku musí se nechat, že jo. A co když ta ztracená nebo ta secret místnost mohla být vlastně v celém metru? Nemuselo to být jenom v té místnosti, ale i třeba tady. Těžko říct, jako. Nevím. Potřebujeme hasičák. Ano. Vezmeš hasičák na záchodcích? Já potřebuji tvoje kladívko. Moje kladívko potřebuješ? No tam, tady, na druhé straně. Jo, to klidně. Takže to, kladívko. Ano. Jo. Tak, mám hasičák. Ne, byl se rychlejší, sakra. Kladívko je hol taky důležitý. Tak hele, já to jdu uhasit. Šup. Uhas to. Uhas to svým hasičákem. Jak obíčko spojený s pigit, jo, což na jednu stranu nejde to špatný. Jo, to asi jo, možná je lepší, že to děláme takhle, že jsme tam jenom my dva, kvůli tomu, že pak bychom jako neviděli pořádně, kde co je, my potřebujeme nějaký kód, nebo... No, něco tady, jo, něco tady... Pozor!
kurňa, o to jde i po tobě nebo po mně? Ty to jde po mně, ty jsi umřela. Mě to teďka volizuje. Aha. Mě to volízlo obličej. A to je všechno? A umřela jsem samozřejmě. Jo takhle, já jsem si právě říkal. No nicméně, já mám červený klíč. Máš červený klíč. Ale ten nebude asi dovnitř, ne? Tam. Ne, červený. Do těch dveří to samozřejmě není, ale my tam právě potřebujeme nějaký kód. Ale vím, že tady teda je nějaký, zase nějaký hřiště. Jo, vidím. Jenže já nevím, kam s tím červeným klíčem. Červený klíč a už to zase po mně běží. Tam je fialový klíč potřeba. Tam je červený klíč, no na to hřiště z druhé strany, Bendo. Ne, to je oranžovej, tady mám burger, burgerárnu mám tady. Aha. Otevři se! Červená. Checkpoint. To vypadá jako červená. A tam ježiš, já jsem tady našel nějakého trpajzlíka a jmenuje se Gizmo a mám nějaký klíč tady taky, zase novej. Tak ho vem, který máš, abych věděla, kam mám běžet. Jo, nikam neběž, je to vevnitř, já jdu rychle tady nahoru do té místnosti. Růžovej mám. Růžovej ok. To je tady na těch schodech. Běží to za mnou, to je taky divný. Běžím. Měl se třást. Jo, vodečko za mnou. Chuj, každý má svýho. Aha, Citibank, pojď do banky. Vypadá to, že evidentně on za tobou nemůže dovnitř, což je na jednu stranu docela dobrý. Okej. Dobrý! Nemůže za tebou! Když Venda pozná po nějaký době, že každý má svýho, toho černýho, trošku to vypadá jak Venom. Jako jo, no. Tady je oranžový klíč, ale oranžový klíč mám. Mám oranžový klíč, sakra, ty nemůžeš ani přeskočit. Květinač. Tak to je docela dost naprt, no. Jinak, ale teda, já jsem teda vevnitř a mám potřebu tady daleko víc klíčů, potřebu zelený. Zelený a žlutej. Žlutej se najde právě v tom hřišti, kde já mám ten oranžovej. No, tak žlutej, se žlutým pojď dovnitř. No já tak musím nejdřív pro něj běžet, ne, ty vole. Dobře. Já nemám vrtuly v prdeli, neumím se teleportovat. To bys měla mít. No, on mě teďko taky oblíznul. Tak já mám žlutej, jdeme, to je tam vzadu. A řekla mi, že tam bude asi zelený. Už já se za mnou. Venda. Jo, umři, on pak za tebou nebude. Šup, otevři to, otevři já to. Já to otvírám. Hele, tady jsou nějaký další dveře, tak já jdu rovnou sem. Jo, tady jenom coin. Obře, tady máme kód. RYBG. Jo, tak jo? Si to zapamatuji. No, skvělý. RYBG, no, to je paráda. Fakt jako nádherný heslo. Tady jsou nějaký dveře další, ty otevří nejdou. A proč tady je Gčko na tý, na tom monitoru? No to je to heslo podle mě. Jaha. Dobře, tak já jdu k tamtomu. Ale furt tady nám chybí zelený klíč, třeba ho ještě dostanem. Já jsem ještě šel nahoru, ale jestli tady nahoru není, ale vypadá to, že asi ne. Pamatuješ si to heslo? Jo, RYBG. Okej. Okay. Jo, ale tady taky mám, jo, tady zase Y, jasně. Mám klíč zelený. Tak tam běž, já zkusím tady na, co když kód potřebujeme někam jinam? Já nevím. Jo, no. Ten kód budeš potřebovat někam tam nahoru. Tady to není, tady potřebuješ něco absolutního. Myslím v tom zeleném. Jo, takhle. Tak počkej, tak já beru tady ten zelený klíč a otevřem to, nebo jak? No jasný. Dál se nepohnem, jsem tady už. A on je za mnou. Otvíraj, Vašku. Ale otvírám to, dobrý. Tak ty veře otevři. Dobrý, no konečně. Vy jsou strašně zpomalí ty dveře. Jo, on mě ještě obíhá, jo, prostě mě chce ochcat a oběhne mě. A je debentní, že já to ještě tady nemůžu přeskakovat, chápeme se. Je tady něco? Já nevím, zase žlutá obrazovka nějaká, nevím, jak se v tom moc nevyznám. Máme 2 minuty a 3/4 už jenom. Já nevím, ale tam potřebujeme nějaký něco. Já už asi vím, co tam na tom obrazuje, co tam je? Nešroubovák, jakože... Jo, já už to asi vidím. U toho daného je vždycky nějaký číslo. Tady Gčko je jednou, pak tady je Bčko, u toho je napsaná 4, takže G je 1, B je 4, u těch dalších ostatních je co? Už tam jdu a řeknu ti. Takže to máme dát po sobě, takže... A? Gčko 1, Y je 2, R, B. Mělo by to být otevřený. No ale co se nám otevřelo? No tady ta brána nalevo. Tohleto.
by jo, se prej mělo otevřít. Jo, jsem si ani nevšimla, že tady něco je. No, ale nefunguje to. No tak to je kravina. Zmáčknul jsem to přesně tak, jak by to mělo být. No, myslím ale... si, že asi za 10 sekund je po nás. Celkem mě zajímá, co se stane. Asi nejspíš možná... teda dopadne teda hlavice? No, asi jo. Že umřeme. Bohužel na tohle jsme nepřišli, jak tam funguje, jako pochopili jsme, že tam máme asi to klikat, nebo tak, ale nějak nám to jako nefungovalo, tak jestli jste to hráli, tak by mě zajímalo, jestli vám to fungovalo, protože nám to nějak jako nešlo. Přišli jsme na to, asi nám už to byla jakoby poslední i část vlastně, kterou jsme museli udělat, aby jsme dostali tu naší kartu. Nevadí, napište mi do komentářů, zda jste to udělali, poctivě, sami, a asi tak, bohužel jako my to neuvidíme. Pokud, ale byste to chtěli, aby jsme si to zahráli úplně celý a už bychom věděli od vás, teda jak se to má pořádně mačkat a tak dělat, tak mi to napište do komentářů a uvidíme, co se s tím bude moc co dělat. Jinak, my se uvidíme u příště videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.